Zemřela matka a do hrobu dána. Siroty po ní zůstaly. I přicházeli každičkého rána a matičku svou hledali. I zželelo se matce milých dítek. Duše její se vrátila a vtělila se v drobnolistý kvítek, jímž mohylu svou pokryla. Poznali dítky matičku podechu, poznali jí a plesali. A prostý kvítek, v něm majíc útěchu, mateří douškou nazvali. Mateří douško, vlasti naší milé, vy prosté naše pověsti, natrhal jsem tě na dávné mohyle. Komu mám tebe přinésti? Ve skrovnou já tě kytici zavážu, ozdobně s tuškou ovinu. Do širých zemí cestu ti ukážu, kde příbuznou máš rodinu. Snad, že se najde dcera mateřina, jíž mile dech tvůj zavoní. Snad, že i najdeš některého syna, jenž k tobě srdce nakloní.